myslet, že to tam je. Takže vážení přátelé, připojení k našemu streamu jste zatím dva. Vidíme, jakým způsobem. My vás vítáme při prvním Science Café online z Nového Strašecí. Já vítám našeho hosta Martina Balka. Dobrý den. Dobrý den. Setkáváme se v systému Science Café. Vy, co sledujete Science Café, víte, že jsou to neformální setkání s vědci v kavárnách. Bohužel letos nám to zatím stát nebo vláda neumožnila a v kavárnách se setkávat nemůžeme, tak jsme si řekli, že bychom to mohli zkusit aspoň takto online. Čímž činíme. Děkujeme všem, kteří Science Café organizují a těm, kteří na Science Café koukají. Chtěli bych poděkovat partnerům Science Café, což jsou společnosti LMC a MSD, nakladatelství Akademia, časopisu Vesmír, portálu Slide Love a společnosti Lukila. A samozřejmě kavárně Kafka, když může, tak nás krásně hostí. A také přátelům z Bubákova Hned, kteří nám poskytují jakousi oporu a propagaci. Já bych chtěl poprosit všechny, co jsme připojení na naše vysílání, aby si stlumili mikrofony. V chatu mají různé patřičky, kterými se můžou hlásit, pokud by měli otázku. My to uděláme tak, že Martina Balka poprosíme o přednesení přednášky a otázky si necháme asi až úplně nakonec. Pokud nás vidíte na YouTube, tak samozřejmě do diskuzí můžete psát také otázky a na YouTube a my je zkusíme dát do naší diskuze nebo do našeho chatu sem a následně zveřejnit. No a co ještě říct, to jsou taková drobná pravidla. Kdybyste měl někdo pocit, že opravdu potřebujete, tak zkuste tu packu na tom hlasovacím zvednout a my se vás pokusíme oslovit. Já se po začátku zatemním a nechám vysílat jenom pana Balka a budu sledovat i YouTube a překládat případné otázky od tamto. Takže toto je ode mě krátký úvod. Chtěl bych teď pozvat Martina Balka, který je odborným asistentem na katedře aplikované matematiky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, kde se věnuje kombinatorice, diskrétní geometrii, Ramsově teorii. V roce 2017 jste dostal cenu Josefa Hlávky pro nejlepšího studenta a v roce 2019 potom cenu Neuron pro mladé nadějné vědce v oboru Computer Science. Aby se chopil své přednášky a pokud vím, bude mít zhruba 50 minut a bude na téma slavné kombinatorické problémy a pokroky u jejich řešení. Já vám zatím předám slovo a vám přeji příjemnou přednášku. Jo, tak já děkuji za pěkný úvod, tak já nasdílím své slajdy. Takže, jak už bylo řečeno, budu tady mluvit o slavné přednášce, která se týká slavných kombinatorických problémů a zmíním konkrétně dva takové slavné problémy, které jsou snadné formulovat. Myslím, že jim porozumí laici a taky zmíním pokroky, u kterých se při jejich řešení dosáhlo v nedávných letech. Začal bych ale tím, že bychom si řekli, co to je vlastně kombinatorika. Takže já když vytáhnu definici z Wikipedie, tak tam píšou, že kombinatorika je část matematiky zabývající se kolekcemi prvků množin s definovanou vnitřní strukturou. Nevím, jak vám, mě tady z té definice toho moc nevyplývá, nevím, co si pod tím pojmem představit, sám tomu nerozumím, co je vlastně kombinatorika, když si tohle to přečtu. Tak si to pojďme spíš ukázat na nějakých příkladech, nějakých aplikacích kombinatoriky, aby jsme viděli, co to vlastně je. Takže tady ta definice říká, že to je nějaká část matematiky, tak se pojďme podívat, kde ono to v té matematice vlastně leží. Takže tady na tom obrázku máte takovou mapu matematiky a vidíte, že to rozdělí na čistou a aplikovanou matematiku. Jsou tady takové obory, jako například topologie, teorie míry, analýza, algebra. No a na tomhle obrázku se nám schovává i kombinatorika. Jo, tu kombinatoriku najdeme tady.
Já to teda ještě trošku přiblížím, ten obrázek. Takže tady máme tu kombinatoriku. A vidíte, že to je součást čisté matematiky. Čili je to část matematiky, kde tolik se nás nezajímají aplikace v reálném světě. Spíš zkoumáme ty problémy kvůli jejich kráse, kvůli našemu nutkání porozumět světu kolem nás o něco líp. No a ta kombinatorika, tady rovnou i vidíme nějaký příbuzný obory, které jsou blízko ní, konkrétně například teorie grafů, která se schovává hned pod ní na tom obrázku. No a do té teorie grafů my tady dneska taky trošku zabrousíme. Pojďme si ukázat nějaký typický příklad kombinatorické úlohy. Já vám ukážu takový příklad, který možná znáte ze střední školy, a je to takový příklad, který typicky lidi nemají rádi, že například se můžeme ptát, kolik je možných uspořádání n navzájem rozlišitelných prvků. Takže já mám nějaký počet prvků, řekněme n, to je nějaké přirozené číslo, jo, číslo 1, 2, 3 a tak dále. Ty prvky jsou mezi sebou navzájem rozlišitelné, či já si můžu představit, že tady těch n prvků, že to jsou prostě čísla 1, 2, 3 až n. No a ta otázka je, kolika způsobama já je můžu uspořádat. Kdybych měl ukázat nějaký příklad, tak pokud n se rovná 3, tak já mám 3 různé prvky, což jsou pro nás třeba čísla 1, 2, 3. A otázka je, že kolika způsobama já tady ty 3 čísla můžu uspořádat. No a odpověď tady je 6, protože že když si to rozeberu, všechny případy, tak vidíme, že 6 možných uspořádání. Konkrétně se jedná tady o řadí 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2 a 3, 2, 1. To jsou jediné možné uspořádání, které máme, celkově jich je 6. A další, že už nevymyslíte, to jsou skutečně všechny. Čili tady pro n rovno 3 je ta odpověď 6. No a obecně je odpovědí faktoriál, což je matematická funkce, která pro to n se značí tak jako n s vykřičníkem. A to je teda zadefinovaná pro to naše číslo n jako n krát n minus 1 krát n minus 2 a tak dál, až klesneme ke dvojce a pak ještě krát 1. Jo, čili například, že a v tom našem případě, kdy jsme měli n rovno 3, tak tam byl jako odpověď, nebo jako počet těch možných uspořádání 3 prvků je podle tady toho výsledku 3 faktoriál, což je podle definice faktoriál 3 krát 2 krát 1, což je právě ta naše šestka, kterou jsme dostali. No, čili obecně počet uspořádání čísel nebo rozlišitelných prvků je n faktoriál a to je zároveň příklad nějaký kombinatorický úložky, takový nějaký základní. Kdybychom se to měli stáhnout na konkrétní svět, tak můžeme spočítat počet možných zamíchání kanastových karet, to nám vyjde jako 52 faktoriál, protože těch kanastových karet je 52, je to 4x 13. Takže možných způsobů, jak uspořádat klasický paklík karet, je 52 faktoriál, což je ohromně nepředstavitelně velké číslo. Pokud dostaneme zamíchaný balíček karet takhle, tak si můžete být jistý, že nikdo na světě ještě, pokud je ten balíček náhodně zamíchaný, tak si můžete být skoro jistý, že nikdo na světě takovýhle pořadí karet ještě nedržel. Dokonce si můžete být jistý, že nikdo v historii vesmíru takovýhle pořadí karet nedržel, protože to 52 faktoriál je doopravdy obrovský číslo. A na internetu se dá najít takový vtipný taková vtipná ilustrace, jak velký číslo to 52 faktoriál je. Je to tady na té adrese. A je to tam ilustrovaný následovně. Představte si, že kamarád vám řekne, počkej na mě 52 faktoriál sekund. Tak vy čekáte, až budete čekat miliardu let a po miliardě let kamarád furt nikde, tak vy, abyste si ukrátili chvíli, tak uděláte krok dopředu. A zase po tom kroku čekáte miliardu let, kamarád pořád nikde, tak po miliardě let uděláte druhý krok. A takhle to pokračuje, co miliardu let to uděláte krok, až obejdete celou Zemi. Což už je dost nepředstavitelně dlouhá doba, ale pořád 52 faktoriál sekund neuplynul, kamarád pořád nikde, tak potom, co takhle obejdete celou Zemi, tak odeberete kapku vody z Tichého oceánu. A zase to pokračuje. Co miliarda let to krok, co obejdete Země, to odeberete kapku vody z Tichého oceánu. Až vyberete celý Tichý oceán, tak 52 faktoriál pořád ještě neuplynul sekund, pořád ještě budete čekat. Tak potom, co odeberete vodu z toho oceánu, tak položíte list papíru na zem. A opakujete to znova. Co miliarda let, to krok, co obejtí země koule, to kapka z oceánu. Potom, co vyberete celý oceán, tak položíte kapku list papíru na zem. No a potom, co ta hromada papíru dosáhne vzdálenosti od země ke slunci, tak pořád vaše čekání nebude v konce. Pořád to ještě není 52 faktoriál sekund.
A tohle to totiž budete muset opakovat 1000krát. A pak budete v jedné třetině toho čekání. No, čili to 52 faktoriál, to je doopravdy obrovský číslo a vidíte, že to je skutečně jenom počet zamíchání paklíků karet. No, čili takhle nevinně vypadající počet může být nepředstavitelně velký. Tohle je jenom takový příklad kombinatorické úlohy a další ukázky, co řešíme v kombinatorice, tak můžeme uvažovat i trošku jiný úlohy kombinatorického počítání, například počítat výběry množin z výběry podmnožin z nějaké množiny, což je úloha, která vede na kombinační čísla. Ty máme ilustrovaný tady v Pascalově trojúhelníku, který jste možná už někdy viděli, a ten teda jenom zachycuje různý binomický koeficienty. V kombinatorice jenom nepočítáme takhle nějaké objekty, my tam děláme různý, nebo pracujeme s různýma matematickými objektama, například s různýma množinovými systémama. Tady máte na obrázku ilustrovaný množinový systém, který je tvořený všema podmnožinama čtyřprkový množiny. No a když se tady na ten obrázek podíváte, tak ona je to vlastně čtyřrozměrná krychle. No, tohle je jeden ze způsobů, jak si nakreslit čtyřrozměrnou krychli. No, můžete třeba nahlídnout, že tady se nám schovává klasická třírozměrná krychle, tak jak ji známe. Tady těch krychlí je tam víc, jo, a dohromady nám to tvoří čtyřrozměrnou krychli. Jiný příklad objektů, který se nám v kombinatorice ukazují, jsou takzvané například konečný projektivní roviny, což jsou takový strašně symetrický a krásný struktury. Tady na obrázku máme ilustrovanou konečnou projektivní rovinu řádu 4. No, co třeba víme je, no, pokud studujeme tu kombinatoriku, tak víme, že koneční projektivní roviny existují jenom pro řády, které jsou mocniny a prvočísel. No a tady ty struktury se dají použít taky různým aplikacím, ale přece jenom je to část čisté matematiky. Už jsem ukazoval na začátku, kombinatorika je čistá matematika, o ty aplikace nám tam zase až tolik nejde. Ale přesto, i když je to součástí čisté matematiky, tak se najdou nějaké aplikace kombinatoriky, které si našly uplatnění v reálném světě. Jo, příkladem je například tzv. Dijkstrův algoritmus, který nám slouží k nalezení nejkratší cesty v síti. Jo, tady máme třeba na obrázku nějakou síť a nějaký cestičky v ní. No a aplikace, že jo, algoritmu, který nám dokáže najít v libovolně velký síti nejkratší cestu, tak takovýhle aplikace nemusíme ani moc hledat, ty se najdou sami, že jo. Používá se to například v GPS navigacích, nebo když si třeba na IDOSu zadáte, že jo, cílovou a počáteční destinaci a chcete najít nejkratší cestu, tak tam se taky typicky šahá po Dijkstrově algoritmu nebo po nějaký jeho variantě. Další uplatnění například v počítačových hrách, že jo, pokud hrajete nějakou strategii, kde ovládáte nějakou postavičku a že kliknete na zem, aby ta postavička někam došla, tak ona někam dojde po nějaký nejkratší cestě. No a takováhle cesta se zase hledá nějakým Dijkstrovým algoritmem nebo nějakou jeho variantou. No, čili tohle je zase aplikace kombinatoriky. Jiná aplikace kombinatoriky je například hledání minimálních řezů, což je aplikace, která byla použitá za studené války. Za studené války vědci v USA a dostali za úkol najít optimální vybombardování železniční sítě východního bloku, tak oni na základě tady toho zadání a vytvořili takovou teorii o hledání minimálních řezů a maximálních toků v síti. A nakonec tu optimální vybombardování na základě této teorie skutečně našli. Schovává se zatím takzvaný Fordův-Falkersonův algoritmus. No a to jich to, co spočítali, tu optimální řez tou sítí, nebo to optimální vybombardování, je tady vyznačený tou červenou čárou, čili takhle byste optimálně vyřešili bombardování železnic východního bloku, točím v 50. letech. A když se na ten obrázek podíváte, tak vidíte, že ta linie, ta optimální linie toho bombardování a vede i přes Československo. Ono, nějaká bomba by spadla na východ Slovenska, nejspíš kolem Košic. A tohle je teda jedna z takových trošku bizarních, ale pořád aplikací kombinatoriky v reálném světě. Poslední aplikací té kombinatoriky, kterou bych zmínil, tak jsou tzv. Samoopravní kódy, ty se používají pro detekci a opravy chyb při přenosu dat. Typicky například, pokud posíláme data na nějakou obrovskou vzdálenost, tak přitom, že při té cestě těch dat může dojít k nějakým chybám a my bychom ty chyby rádi detekovali a ideálně opravili. No a na to se právě používají tzv. Samoopravní kódy. A tyhle ty kódy byly použitý sondou Mariner 9 při fotografování Marsu. Tady máme na obrázku tu sondu a za ní je Mars. A součástí toho obrázku je takzvaná matice,
která nám zachycuje ten samoopravný kód, který tady byl použitý tou sondou při posílání těch fotek. Zatím se schovává takzvaný Hadamardův kód, což je speciální případ těch samoopravných kódů. No, takže tady na základě zase nějaký kombinatorický teorie samoopravných kódů, a ta sonda dokázala odeslat fotky, a který byl schopný dekódovat a opravit ty vzniklé chyby při přenosu. A na základě tady té teorie jsme například získali následující fotku. Tohle je fotka hory Olympus Pons, což je nejvyšší hora sluneční soustavy. No, čili tady za tu fotku vděčíme zase nějaký teorii, která má základy v kombinatorice. Takže tohle by byly nějaké ukázky té kombinatoriky, nějaké problémy, které tam probíráme, ano, kterým se věnujeme, zároveň i nějaké aplikace, které si našly uplatnění. No ale já tady budu mluvit o slavných otevřených problémech kombinatoriky. A tady se ukazuje jedna výhoda, kterou kombinatorika má, a to je, že u spousty kombinatorických problémů ta jejich formulace nebo to jejich znění je často srozumitelný i laiku. No, nemusíte být matematik na to, abyste pochopili, v čem je jádro pudla, o co v tom problému jde. Ale i když ta formulace toho problému může být srozumitelná skutečně i laikům, tak se i tak může jednat o velice složitý problémy, který se nedaří řešit nejznámějším matematikům, i když se o to snaží třeba desítky let. No, nějaký takovýhle problémy já bych vám dneska rád ukázal. No, problémy, které jsou sice srozumitelné, ale přesto najít to řešení se zdá, že je to opravdu složitý. Ukážu vám konkrétně dva takovýhle problémy a zkusím je naformulovat tak, aby jim bylo rozumět. Takže doufám, že to bude lepší, než je tady ta situace v obrázku, že to bude přístupnější. No a zároveň bych tam shrnul nejenom, o co v tom problému jde, ale trošku bych i zmínil nějaké postupy, kterých se došlo při řešení toho problému. A u obou těch problémů, co zmíním, došlo v minulých několika pár letech k docela výrazným průlomům a možná tady u těch slavných problémů, který zmíním, se přibližujeme k řešení. Tak jo, první tady z těch dvou problémů, který zmíním, tak je takzvaná Erdősova-Szekeresova domněnka. Tenhle ten problém má kořeny u Paula Erdőse. Paul Erdős to je legendární maďarský matematik. A tady ho máme na obrázku, je to ten pán vlevo. A tady na tom obrázku diskutuje matematický problém s Terencem Tahem, to je ten kluk vpravo. Terencovi Tahovi tehdy bylo 10 let a dneska je to jeden z nejznámějších matematiků současnosti. A vidíte, když mu bylo 10 let, on to byl skutečně genius už od mládí, tak už řešil matematické problémy s Paulem Erdősem. Jak Paul Erdős, jeden z nejaktivnějších matematiků všech dob, on je skutečně jako legenda mezi matematikama, zatímco spousta slavných matematiků za život vyprodukuje, řekněme, kolem 50 článků, tak Paul Erdős jich publikoval přes 1500. No, čili on byl skutečně jako legenda, skutečně genius. A protože on byl tak aktivní a produktivní, tak to vedlo k zavedení takzvaného Erdősova čísla, což je taková legrácka, kterou zavedli matematici. A co se zatím schovává, tak Paul Erdős, ten má Erdősovo číslo 0, což je zachycený tady tím, že Erdős je tady vyznačený žlutě na tom obrázku. Matematici, kteří s Erdősem napsali článek, čili jeho spoluautoři, ty mají Erdősovo číslo 1. To jsou na tom obrázku tady ty lidi, co jsou vyznačený fialově. Spoluautoru Erdőse dostávají Erdősovo číslo 2. To jsou zase tady ty zelení. Spoluautoru mají Erdősovo číslo 3 a tak dále. No a matematici, že ho se předhání v tom, kdo má menší Erdősovo číslo. A protože Erdős byl tak strašně produktivní, tak se ukazuje, že Erdősovo číslo je u spousty matematiků nižší, než by člověk čekal. No, troufám si tvrdit, že hodně velká část matematiků má to Erdősovo číslo na nejvýš 4. No? A je to kvůli tomu, že Erdős spolupracoval s tolika lidmi a měl tolik článků, že skutečně to číslo je opravdu malý. Takže tohle je krátce od Paulovi Erdősovi. No a jak to souvisí s tou jeho Erdősovo-Szekeresovou domněnkou? Tak celá ta historie začala od takzvaného happy ending problému, který teda se objevil ve 30. letech. No, tady vidím nějaký dotaz, tak se jenom mrknu do chatu. Vaše číslo, moje Erdősovo číslo je 2.
No, napsal jsem článek se spoluautorem RDŠe, takže moje číslo je 2, což je poměrně malý, protože já jsem začal dělat matematiku až 15 let po RDŠově smrti. No a přesto mám takhle malý RDŠovo číslo. No jinak teda tady happy ending problém, tak ve 30. letech se Esther Kleinová zeptala svých studentů, jestli je pravda, že v každé množině 5 bodů v rovině, přičemž teda předpokládáme, že žádný 3 body neleží na přímce, jde najít 4 body v konvexní poloze. To znamená 4 body, které jsou vrcholama konvexního čtyřúhelníku. No, takže například, pokud mi někdo, nějaký nepřítel, že dá množinu 5 bodů, tak já bych tam chtěl být schopný najít 4 body v konvexní poloze. Čili někdo mi může dát takhle 5 bodů, třeba bude vypadat takhle. No a já bych chtěl zjistit, jestli tam je teda 40 bodů v konvexní poloze, anebo ne. Pokud bych dostal tuhle tu množinu 5 bodů, tak je to snadný, protože tady dokonce libovolná 40 bodů a je v konvexní poloze. Například tady ty 4 body jsou v konvexní poloze, protože to jsou vrcholy konvexního čtyřúhelníku. No a dokonce každá 40 z těch 5 bodů je vrcholama konvexního čtyřúhelníku. Nepřítel může být o něco zákeřnější a může mi dát jinou množinu 5 bodů. Může ta množina třeba vypadat nějak takhle. Tady už ne každá množina 4 bodů je v konvexní poloze. Například pokud bych si vybral tady ty 4 body, tak ty už nejsou vrcholama konvexního čtyřúhelníku. Čili tady ty 4 body nejsou v konvexní poloze. Ale přesto já tady dokážu pořád najít 4 body, které jsou v konvexní poloze. Že jsou to například tady ty 4, ty jsou vrcholama konvexního čtyřúhelníku, takže pořád tady mám tu svoji čtveřici, kterou bych chtěl najít. Není to jediná čtveřice, že jo? Můžu třeba vybrat i tady ty 4 body. No, čili ani tady ta 5 bodů není pro mě problém. Pořád tam jsou 4 body v konvexní poloze. No a ukazuje se, že tady ten happy ending problém, že on není zase až tak těžký, protože pak už v podstatě existuje jenom jediná, třetí, kombinatoricky odlišná množina bodů. To je tahleta. A tady sice už většina těch čtveřic není v konvexní poloze, ale pořád jedna tam je v konvexní poloze. A to je tahleta čtveřice. No, to je pořád čtveřice bodů, kteří jsou vrcholama konvexního čtyřúhelníku. Takže i tady v té množině 5 bodů dokážu najít 4 body v konvexní poloze. Čiž pádem je vlastně tady ten problém vyřešený. Odpověď je ano. V každé množině 5 bodů dokážu najít 4 body v konvexní poloze. Ty studenti, kterým Esther Kleinová tady ten problém zadala, tak ho správně vyřešili. Těma studentama nebyl nikdo jiný než Paul Erdős a George Sekeres. A nejenom, že oni tenhle ten problém vyřešili, oni ho jako dá začali zesilovat, zobecňovat a dokazovat silnější tvrzení. Jinak proč se tomu říká happy ending problém, a to, co pochází od Paula Erdöse, on tomu říkal happy ending problém, protože to jakoby šťastně dopadlo, v tom smyslu, že George Sekeres si nakonec Esther Kleinovou vzal. Když se nakonec vzali, byli manželé a to manželství bylo poměrně dost dlouhý a šťastný. A oni oba umřeli, když jim bylo přes 95 a celou tu dobu byli manželé. A nejenom to, oni dokonce umřeli hodinu po sobě. No, což je taková historická zajímavost. Tady na obrázku jinak máme Esther Kleinovou, George Sekereše a Paula Erdöse zleva doprava. A v té době, kdy teda Erdős a Sekereš tady ten problém řešili, tak Erdösovi bylo pouhých 19 let. No a oni, jak jsem říkal, nejenom, že ten happy ending problém vyřešili, oni ho dokonce zobecnili a zesílili a ten svůj výsledek obecnější nakonec publikovali v roce 35 v časopise. Publikovali ho jako výsledek, kterýmu se teď říká Erdősova-Sekerešova věta. No a tahle ta věta, kterou tady máme sformulovanou, říká, že pro každý přirozený číslo k existuje nějaká velikost n, taková, že každá množina bodů, aspoň n bodů v rovině, bez 3 bodů na přímce, obsahuje kátici bodů v konvexní poloze. Čili tady ten výsledek zobecňuje ten happy ending problém v tom smyslu, že my už nehledáme jenom čtveřici bodů, která by byla v konvexní poloze, ale nám jde o nějakou kátici bodů, která by byla v konvexní poloze. Jo, přičemž to káčko může být libovolně velký. No, čili tady ten výsledek se dá formulovat následovně. A nepřítel mi dá káčko, nějaký přirozený číslo. A já teď musím najít nějaký n-ko takový, že každá množina n bodů v rovině bez 3 bodů na přímce obsahuje kátici bodů v konvexní poloze. No, představte si například, že vám nepřítel dá číslo k rovný 6, že vám dá 6. A vy teď řekněte například stovku.
a musí platit, že každá množina, která má aspoň 100 bodů, obsahuje šestici bodů v konvexní poloze. No, čili například, pokud nám ten nepřítel dá šestku, tak my řekneme, že tady to je dost velká množina, že už tam vždycky dokážeme najít šestici bodů v konvexní poloze, což například tady na tom příkladu skutečně je. Máme tam, že tady těch šest fialových bodů, které jsou vrcholama konvexního šestiúhelníku, takže jsou v konvexní poloze. No, čili tohle to je ta Edešova Sekerešova věta, prostě pro každý káčko chceme najít takovou velikost, že každá množina takovýhle velikosti obsahuje kátici bodů v konvexní poloze. Tohle je asi nejkomplikovanější znění, které dneska probereme, tak pokud se někdo chce zeptat a tam má nějakou nejasnost, tak dejte vědět tady v tom znění. Jinak teda to platí, pro každý káčko skutečně dokážeme najít takovou velikost, že každá dostatečně velká množina téhle velikosti obsahuje tu kátici bodů v konvexní poloze, čili tohle je ten problém, který Erdős a Sekereš vyřešili. Přesto to ale ještě není úplně dořešený, ještě jedna otázka zůstala nezodpovězená. My teda víme, že nějaká takováhle velikost existuje, nějaká velikost, od které už každá bodová množina té dané velikosti obsahuje kátici bodů v konvexní poloze. Ale otázka je, jak moc velká taková množina bodů musí být, co je jakoby ta nejmenší velikost, která už nám vyhovuje. No, co je jakoby nejmenší velikost taková, že každá množina tolika bodů obsahuje kátici bodů v konvexní poloze. No, čili jak velká množina bodů stačí. No a to už je v podstatě ta Erdősova Sekerešova domněnka. Už v jejich článku v tom roce 35 Erdős a Sekereš formulovali následující, tehdy se zdálo odvážnou domněnku. Oni si říkali, že k nalezení kátice bodů v konvexní poloze nám bude stačit 2 na k minus 2 plus 1 bodu. No, čili že tohle to je ta velikost, kdy už vždycky na tolika bodech už vždycky najdeme tu kátici bodů v konvexní poloze. No, je to poměrně specifické číslo, přesně takovýhle. A ta domněnka se tehdy zdála odvážná a divoká, že jo, protože oni neměli za stolik jako důvodu si myslet, že by to mělo platit. Oni věděli, že to platí pro k na nejvýš 4. Pokud hledám na nejvýš 4 body v konvexní poloze, tak tohle to skutečně platí. Jenomže pro k na nejvýš 3, to je triviální. Že jo? Pro k rovno 2 mi to říká, že v množině dvou bodů bych měl najít 2 body v konvexní poloze, že každý 2 body jsou v konvexní poloze, takže to platí triviálně. Pro k rovno 3 mi to říká, že v každé množině 2 na 3 minus 2 plus 1, což je množina 4 bodů, bych měl najít 3 body v konvexní poloze, to ale taky platí, protože každá trojice bodů je v konvexní poloze. No a pro 4 mi to říká, že v každé množině 5 bodů bych měl najít 4 body v konvexní poloze, což je přesně happy ending problém. Čili pro to k na nejvýš 4 ten problém je triviální a nic jiného, nebo žádnou jinou evidenci oni neměli k tomu, že by ta domněnka měla platit. Právě na tolika bodech, že právě tolik bodů už nám stačí. Čili na začátku to vypadalo v těch 30. letech, že tahle domněnka je skutečně taková nepodložená, ale je tomu skutečně tak? Ono později se ukázalo, že pro k rovno 5 to taky platí, že pro k 5 nám stačí 9 bodů, že na 9 bodech vždycky najdeme 5 bodů v konvexní poloze. No a v roce 2006 Peters a Sekereš ukázali za pomoci počítače, že pro k rovno 6 to platí taky. No, že pro k rovno 6 tady dostáváme 17 bodů a skutečně na každý 17 bodů my dokážeme najít 6 bodů v konvexní poloze. No, čili najednou se zdá, že to platí pro takovýhle netriviální případy. Všimněte si, že tady ten výsledek pro k rovno 6 je zase od Sekereše a je to výsledek z roku 2006, zatímco ten jeho původní výsledek je z roku 35. Čili tady ty dva výsledky od sebe dělí více jak 70 let a Sekereš, skutečně ono už bylo tady přes 90, ale pořád byl aktivní, pořád dokazoval nový výsledky a dokonce se nebál ani počítačových důkazů. No, což je docela obdivuhodný. No, aby toho nebylo málo, tak v 60. letech Erdős a Sekereš ukázali, že tady ten odhad 2 na k minus 2 plus 1 nejde vylepšit. No, čili to, co je to nejlepší, v co můžeme doufat. Jinýma slovama, oni nalezli množiny s 2 k na minus 2 bodama, které neobsahují kátici bodů v konvexní poloze. No, čili pokud ta domněnka skutečně platí, tak je nejlepší možná, nejde ji vylepšit ani o jedničku.
No, to je to, co, to je to, co RDŠ a Sekereš ukázali už v 60. letech. No a překvapivě ta domněnka je dodnes otevřená. Už je to přes 80 let a pořád jako nevíme, jak na ní, pořád je to otevřený problém. A to i přesto, že RDŠ si tady toho problému hodně vážil, považoval jeden z nejzajímavějších, s kterýma přišel, a dokonce na jeho řešení vypsal odměnu $500. Čili pokud byste dokázali dokázat tu RDŠovu Sekerešovu domněnku, tak z RDŠova fondu dostanete $500. Což nevypadá, že jako žádný velký peníze, $500, jenomže že ono už je tu vypsaný nějakou dobu a navíc, jakmile už máte matematický problém, na jehož řešení jsou vypsaný nějaký peníze, když to je třeba jenom $1, je to od RDŠe, tak už to o něčem svědčí. A ve skutečnosti těch $500, ta odměna, to je jedna z nejvyšších odměn, který RDŠ kdy vypsal za problém. Já myslím, že už pak jsou nějak jenom odměny $1000 za problémy od RDŠe a $500 je ta druhá nejvyšší hodnota, kterou můžete vyhrát. No, čili tady máte možnost tak získat $500. I když jsou asi jednodušší způsoby, jak získat $500, než vyřešit RDŠovou Sekerešovou domněnku. Takže ta RDŠová Sekerešová domněnka, to už je okolo přes 80 let, tak já bych shrnul, co o ní vlastně víme, za desítky let výzkumu, co jsme se teda naučili. Tak už RDŠ a Sekereš ve 30. letech věděli, že nám stačí mít 2K minus 4 nad K minus 2 plus 1 bodu, což je zhruba 4 na K. Čili zhruba 4 na K bodu nám stačí k tomu, aby jsme našli kátici bodu v konvexní poloze. Ale ta domněnka říká, že by nám mělo stačit zhruba 2 na K. Čili tohle je hodně, hodně daleko. 4 na K je mnohem větší než 2 na K. Tak ale během let, že se nacházely stále lepší odhady, tak jak si vlastně stojíme? No, překvapivě, překvapivě špatně. Ještě před 5 lety ten nejlepší známý odhad byla zhruba polovina z tohohle. Čili zhruba polovina ze 4 na K. Což je pořád prakticky nic. To není prakticky žádný vylepšení. No, zvlášť, že ta domněnka říká, že by nám mělo stačit 2 na K. Ve skutečnosti některý z těch vylepšení vylepšovali ty předchozí známé odhady jenom o jedničku, jenom o jeden jediný bod. Čili se zdálo, že jako ta domněnka je docela jako neprůstřelná, protože i přes spoustu snah se to ten odhad vůbec nedařilo vylepšit. No a tady se dostáváme k nedávnému průlomu, protože před 5 lety Andrew Suk dosáhl skutečně průlomu, když dokázal, že stačí mít zhruba 2 na kátou bodu. Ukázal, že stačí mít 2 na kátou plus nějaká funkce, která roste pomaleji než lineárně, čili to je to něco menšího než káčko. Takže on ukázal, že stačí mít tolik bodů. Což je skutečně obrovský vylepšení oproti těm předešlým odhadům, který byly toho řádu zhruba 4 na kátou. Tady to skutečně snížilo základ exponenciály prakticky na dvojku. No, čili tohle to skoro vyřešilo, nebo skoro dává ten odhad a z RDŠovy se Sekerešovy domněnky. Není to přesně 2 na k minus 2 plus 1, ale je to 2 na k plus něco malinkýho. No, čili tohle to už je skutečně blízko. A jeden by tvrdil na základě tady toho výsledku, že ta RDŠová Sekerešová domněnka už je téměř dokázaná. No ale bohužel se zdá, že tomu tak úplně není, protože když si člověk projde ten důkaz od Andrewa Suka, tak on sice nám dává skoro tu hodnotu, která je ta domnělá, ale je jasný, že ta metoda, kterou se to dokazuje, nepovede na ten přesný odhad 2 na k minus 2 plus 1. Tam prostě se zdá, že není šance, že by tahle ta metoda vedla na ten přesný počet, čili tady pořád zůstává nějaká struktura schovaná za tím problémem, která je neodhalená. No, my pořád nevíme, jaká je přesně ta struktura tady toho problému, čili se nemůžeme dostat tady na ten úplně přesně domnělej počet 2 na k minus 2 plus 1. Společně s Pavlem Valtrem, s kolegou z Prahy, jsme se tu RDŠovou Sekerešovou domněnku zkoušeli zabývat. My jsme ji zkoušeli vyvrátit, dokonce za pomoci počítače. To se nám nepovedlo. Všechny případy, co jsme ověřovali, tak se zdá, že tam ta domněnka platí. Vyvrátili jsme ale nějaké její zesílení, které pochází také od Sekereše. A na základě toho víme, že nějaká ta struktura, která se zatím schovává, musí používat nějakou geometrii. Není to nějaký jenom abstraktní kombinatorický problém, schovává se zatím nějaká geometrie. Bohužel ale nevíme, jaká přesně ta struktura je, takže já bych si troufal tvrdit, že i když už v tom odhadu jsme relativně blízko, tak RDŠová Sekerešová domněnka se pořád zná být daleko od svého řešení.
Tak tohle co by bylo všechno, co jsem chtěl říct o Erdősově Sekerešově domněnce. Ještě tady mám jeden známý anebo slavný kombinatorický problém, který je stále otevřený. A to je takzvaná Harari-Hillova domněnka. Pojďme si ji ukázat na motivačním problému. A je to takový známý problém, který se nazývá tři domy a tři zdroje. Představte si, že máme tři domy a tři zdroje. Zdroj vody, plynu a elektřiny. A úkol je propojit každý dům s každým zdrojem, čili napojit každý dům na vodu a plyn a elektriku, ale udělat to tak, aby se ty spoje nekřížily. No, takže třeba tady na tom příkladu, že, tak já můžu napojit první domek na vodu, potom na plyn a potom na elektřinu. A teď bych chtěl propojit druhý dům, takže kdybych ho chtěl propojit na vodu, ale chtěl bych to dělat takhle přímočaře, tak to nemůžu, protože tady už by se mi ty spoje křížily. Bych tam měl křížení. Takhle já ten spoj víc nechci, ale pořád to můžu obejít takhle okolo a napojit ho na vodu takhle. Na ten plyn, že ho zase nemůžu ho spojit takhle, protože to by mi tady vzniklo křížení. Tak já to zkusím spojit takhle, zase to obejdu. No a na elektřinu, že jo, teď to spojím snadno, elektřinu napojím takhle a vidíte, že jsem napojil první dva domy a žádný křížení tam nemám. Ten třetí dům, že jo, na elektřinu napojím snadno, bez křížení, na plyn ho můžu napojit třeba takhle, no ale teď už jsem v pasti. Teď, ať už se ho budu snažit napojit na vodu jakkoliv, třeba že jo, takhle, tak vždycky udělám nějaký křížení. Můžu zase, že se snažit to nějak obcházet a třeba to zkusit napojit takhle, ale pořád tady mám křížení. No a ve skutečnosti tady u toho problému se ukazuje, že nezáleží na tom, jak se to snažíte napojit. Ať už to napojíte jakkoliv, tak vždycky tam nějaký křížení bude. Čili vy nemůžete napojit ty domy na ty tři zdroje, aniž byste se vyhnuli. Matematicky se dá dokázat, že nějaký křížení tam vždycky bude. No, čili tohle je takový známý problém, tři domy a tři zdroje. Zkuste si to napojit bez křížení, ale řešení se ukazuje, že to nejde. No, že vždycky tam nějaký to křížení bude. Podobný problém studoval Turán, Pál Turán, maďarský matematik. On přišel s takovým obecnějším problémem, a když byl za druhý světový války nucený pracovat v pracovním táboře v továrně na cihly. Pála Turána máme tady na obrázku, to je fotka přímo z toho pracovního tábora, kde nad něčím přemýšlí, možná to je zrovna Turánův problém o továrně na cihly. A on, Pál Turán, když byl teda držený tady v tom táboře, tak ta jeho práce spočívala v tom, že tam v tom táboře byly nějaký továrny na cihly a nějaký sklady. Každá továrna byla spojená s každým skladem kolejma. No a on musel tlačit vozíky plný cihel z těch továren do těch skladů, aby ty cihly jakože ho přendali z továrny do skladu. Práce to byla taková lopotná, ale co podle Turána na ní bylo nejhorší, bylo, když ten vozík jako tlačili, když se převrátil. Když se převrátil, tak ho musel zase zpátky nasadit na ty koleje a naplnit těma cihlama, což bylo jako zbytečně zdlouhavý, otravný a pracný. No a si Turán všim, že ten vozík se nejčastěji překlápěl na těch místech, kde se ty kole křížily. Čili on, že jako matematik, začal přemýšlet, jak to udělat líp a začal přemýšlet o tom, jaký by to bylo, nebo jak víc ty koleje mezi těma továrnama a těma skladama tak, aby počet těch křížení na těch kolejích byl co nejmenší. No a to je přesně o čem Turánův problém o továrně na cihly je. Máte N továren, nějaký přirozený číslo N, nějaký přirozený číslo M skladů, mezi každou továrnou a každým skladem vedou koleje a vy chcete ty koleje víc tak, aby se co nejméně křížily. A to je takový zobecnění toho problému o tří domech a třech cihlách a třech zdrojích, protože když máme N i M rovný třema, takže spojujeme tři továrny s třema skladama, což je to též, jako když spojujeme tři domy se třema zdrojema. Čili tady ten Turánův problém je zobecněním toho předešlého problému o třech domech. Oba ty problémy mají nějakou společnou abstrakci. Matematicky se vlastně ptáme na nejmenší počet křížení v nakreslení úplného bipartitního grafu. Tady graf je myšlený kombinatoricky, není to graf funkce tak, jako znáte. Kombinatorický graf znamená něco jiného. A to, o čem tady ten problém teda je, je o tom určit takzvaný průsečíkový číslo, značení CRMN, což je vlastně jenom minimální počet křížení těch kolejí, když má N továren. No, čili ten obecný problém si můžete představit tak, že máte nějaký sklady, těch je teda M,
řekněme, že to budou nějaký bílý puntíky, že nemusí to být jako přímo sklady, můžeme si to reprezentovat takhle bodama v rovině. Pak máme nějakých N továren, který si reprezentujeme třeba takhle černý. Ukazuje se, že na pozici těch bodů vůbec nezáleží, ty si můžeme reprezentovat, jak chceme, nebo dát do té roviny, jak chceme. No a pak úloha je spojit každý bílej puntík s každým černým a udělat to tak, aby jsme měli co nejmenší počet křížení. No, přičem spojovat můžeme úplně libovolnýma spojitýma křivkama. Tady, jak jsem to napojil, že tak těch křížení mám strašně moc. A otázka je, jak to udělat, aby jsme těch křížení měli co nejméně. Tady na obrázku máte příklad se, řekněme, čtyřma skladama a sedmi továrnama. Máme čtyři žlutý puntíky a sedm modrých. No a tady to je optimální spojení, tak aby jsme měli co nejméně křížení. Tady na tom příkladu máme 18 křížení, to jsou ty červené puntíky. A dokonce vidíte, že tady ty koleje nebo ty spojnice můžeme udělat rovnýma čárama. No, obecně máme povolený dělat jakkoliv zakroucený křivky, ale tady nám dokonce stačí dělat to úsečkama. No a tady s tím souvisí takzvaná Zarankevičova domněnka, ta je z 50. let a ta říká, že ten minimální počet křížení, který budeme mít na M skladech a N továrnách, je přesně tenhle ten vzoreček. Je to dolní celá část z N půl, to akorát znamená, že N půl dělím a zaokrouhluji dolů, čili na celou část N půl dolů, a krát N minus 1 děleno dvěma dolní celá část, N půl dolní celá část, N minus 1 děleno dvěma dolní celá část. Čili pokud jako tady v tom příkladě N se rovná, řekněme, 4 a M se rovná 7, tak dostáváme 4 poloviny zaokrouhlení dolů, což je 2, krát 3 poloviny zaokrouhlení dolů, což je 1, krát 7 polovin zaokrouhlených dolů, což je 3, krát 6 polovin zaokrouhlených dolů, což je zase 3, takže dohromady tady dostáváme 18 a to je skutečně těch 18 křížení, který máme tady v tom obrázku. No, čili to, co nás teď bude zajímat, je minimální počet křížení v nějakých nakreslených. V Zarankevičově domněnce nás zajímá počet křížení nakreslení takzvaných úplných bipartitních grafů. No a já jsem tady sliboval nějakou Harari-Hillovu domněnku, ne Zarankevičovu domněnku. Ta Harari-Hillova domněnka je hodně podobná, ale je dokonce ještě o něco snazší formulovat. A Harari-Hillova domněnka, jinak ta Zarankevičova domněnka je teda stále otevřená, tak je to těžký problém. No a ta Harari-Hillova domněnka, ta pochází od Antonio Hilla, je taky z 50. let a on studoval vlastně podobný problém, kde se ptáme, jak spojit kolejma N měst, každý město s každým, tak, aby jsme měli co nejmenší počet křížení. No, což je ještě jednodušší, že jo, tady nerozlišujeme nějaký sklady a továrny, tady všechny města jsou jakoby stejný pro nás, všechny puntíky jsou stejný a chci akorát spojit každý s každým a chci to udělat s co nejmenším počtem křížení. Jak Antonio Hilla tady máte na dvou obrázcích a překvapivě on to nebyl matematik, on to byl umělec, čili tady to je matematický problém, který nepochází od matematika, ale od umělce. No, matematicky se teda ptáme na průsečíkový číslo zase, ale tentokrát ne na průsečíkový číslo úplného bipartitního grafu, ale takzvaného úplného grafu na N vrcholech. No, to je jakoby ta formální formulace tady toho problému. Pojďme si to ukázat nějakým příkladě. Takže zkuste si spojit každý vrchol s každým na následujících 5 bodech za použití minimálního počtu křížení. No, zase můžete ty puntíky spojovat úplně libovolně zakroucenýma křivkama, ale chcete dostat co nejmenší počet křížení. Jeden způsob, jak bych to mohl dělat, je takhle naivně, že bych si je zase spojil v podstatě úsečkama a dostal takovýhle spojení. Kde ale mám, že jo, 5 křížení. Tady máme 5 průsečíků. Což je zbytečně hodně. Že? Tady to evidentně není optimální způsob, jak to spojit ty města, protože například, že jo, tady tu spojnici jsem si mohl odpustit, nemusel jsem ji dělat takhle vnitřkem, ale můžu udělat takhle vnějškem, čím už uspořím 2 křížení a teď už tam mám, že jo, jenom 3. Podobně, že jo, například tuhle tu spojnici taky nemusím dělat vnitřkem, mohl jsem ji taky udělat takhle vnějškem, tím jsem zredukoval další 2 křížení a teď už tam mám jenom 1. No a podobně, jako to bylo s těma 3 domama, tak tady se ukazuje, že když propojuju 5 měst mezi sebou, tak vždycky tam nějaký křížení bude. Čili tady to už je optimální způsob, jak to udělat. No, aspoň jedno křížení tam vždycky bude.
Tady to mám trošku hezčí nakreslený, takže to je optimální spojení pěti měst. Vidíte, že tady mám teda jenom jedno křížení. A ty barvy, ty nemají žádný význam, ty jsou jenom kvůli tomu, aby se na to hezčí koukalo. A tady teda máme spojení, kde máme jenom jedno křížení. Pořád je to takový trošku ošklivě nakreslený, ono se to dá nakreslit líp, dokonce se to dá nakreslit rovnýma čárama. Tohle to je v podstatě to samé nakreslení. No, zase na pozici těch bodů, těch měst nám nezáleží, ty můžou být rozmístěny víceméně libovolně, hlavně je důležitý ty spojnice, jak jsou vedený. No a tady můžu spojit pět měst, dokonce úsečkama, tak abych tam teda měl jenom to jedno jediné křížení, který tam být musí. No, čili na pěti bodech tady ta odpověď je. A jedno křížení stačí a je nezbytný. No, čili to průsečíkové číslo a se tady rovná jedný. Pojďme si ukázat ještě nějaké další příklady. A když mám šest měst, tak tam stačí mít tři křížení. To mi vyplývá tady z toho nakreslení. A zároveň se dá ukázat, že aspoň tři vždycky tam budou. No, čili tady odpověď tři křížení jsou optimální. Na osmi bodech a s osmi městama, tam už těch křížení bude 18. A to je například tady v tom nakreslení. A zase se dá ukázat, že méně už jich tam být nemůže. Vždycky nám tam vznikne aspoň 18 křížení, no, když propoju 8 měst mezi sebou. Že už to začíná vypadat docela hezky, takové estetické nakreslení. Pojďme se ještě podívat, jak to vypadá na 10. Když propoju 10 měst mezi sebou, tak vždycky už budu potřebovat aspoň 60 křížení. Zároveň existuje nakreslení, například tohleto, kde přesně těch 60 křížení je. No, čili tady ta odpověď je, že to průsečíkové číslo na 10 vrcholech je 60. No a tím se dostáváme k té Harary Hillově domněnce. On Hill si tady s těma nakresleníma hrál, experimentoval s tím, že jo, kolik křížení se tam vždycky objeví, kolik jich dokáže jako udělat. A nakonec byl schopný pro n vrcholů, pro obecný počet vrcholů, a přijít s formulkou, o který se domníval, že je to ten optimální počet křížení. Ta Harary-Hillova domněnka, která je teda z 50. let, říká, že když propojujeme n měst mezi sebou, tak počet křížení, který se nám tam vždycky aspoň objeví a který zároveň dokážeme dosáhnout v nějakém nakreslení, je přesně daný tady tím vzorcem. No, je to zase 1/4 krát dolní celá část n půl, krát dolní celá část n minus 1 děleno 2, krát dolní celá část n minus 2 děleno 2, krát dolní celá část n minus 3 děleno 2. No, čili takovýhle poměrně komplikovaný vzoreček by nám měl udávat minimální počet křížení. Když se podíváme, že na nějaké malé hodnoty, tak tady máme počet těch měst, které propojeme, tady máme počet těch křížení, které se nám tam objeví. A tak pokud máme na nejvýš 4 města, tak to dokážeme vždycky udělat bez křížení. Tam máme počet křížení 0, což odpovídá tady tomu vzorečku. Když máme 5 měst, tak tam už jsme nahlídli, že aspoň jedno křížení se tam vždycky objeví a jednoho zároveň dokážeme dosáhnout, což je zase daný tady tím vzorečkem. Na 6 máme 3 křížení, na 7 9, na 8 18, tady ten příklad jsme zase viděli, na 9 36, na 10 60, zase to byl obrázek, který jsme viděli, na 11 100 a na 12 150. Všechno to souhlasí tady s tím vzorcem. No, čili tohle to je Harary-Hillova domněnka. Co o ní vlastně víme? To zase, že v 70 letech to existuje. Tak víme, že je pořád otevřená a nikdo ji zatím nedokáže vyřešit, což je až překvapivý, protože to vypadá, že jako takový problém, který by neměl být zas až tak těžký. Víme, že existují nakreslení, které přesně tolika křížení dosahují. To jsou už ty nakreslení, s kterými přišel Hill v 50. letech a nezávisle na něm a takový podobný nakreslení objevili Blažek a Koman, což jsou český matematici, čili tady ten problém má takovou českou stopu. Čili my víme, že existují nakreslení, které mají právě ten domnělej počet křížení. Jinýma slovama, my víme, že ten minimální počet křížení nikdy nebude větší, než je ta domnělá hodnota. Jo, máme tady ten horní odhad. Co je ale těžký tady na tom problému, je ukázat ten opačný odhad, ten dolní. Ukázat, že aspoň tolik křížení vždycky potřebujeme. No, čili to těžký jádro tady toho problému je ukázat, že už neexistují lepší nakreslení, než jsou ty, které už známe. No, že neexistuje nakreslení, které by mělo menší počet, než je tolik křížení. To je ta těžká část a to je ta, s kterou se nedařilo hnout po desítky let, ale podařilo se to teda ověřit pro n na nejvýš 12, tam víme, že ta domněnka platí.
No a když se s tím nedařilo hnout po takový desítky let, tak před pár lety se tu domněnku podařilo dokázat pro nějaký speciální třídy nakreslení. Jo, pokud my si tam dáme nějaké podmínky na to nakreslení, že to nemůžeme kreslit úplně libovolně, ale musíme dodržovat nějaké zásady, tak potom víme, že aspoň tolik křížení se nám tam vždycky objeví. Do toho jsme byli trošku namočený i my, a společně s Radem Fulkem a Honzou Kinčlem, a jsme dokázali, že pokud ty čáry a ty spojnice můžeme vždycky vést jenom zleva doprava, to znamená, že se nemůžeme nějak takhle vracet, a tak potom tu domněnku za tohle předpokladu dokážeme dokázat. Máme důkaz. Jo, víme, že potom aspoň tolik křížení je potřeba. Tady se to nezastavilo, a teď už existují silnější důkazy a s trochu volnějšíma podmínkama, ale zase takovýma méně přirozenýma, že už tu domněnku dokážeme dokázat a pro poměrně široký třídy nakreslení, ale pořád to nedokážeme dokázat pro úplně libovolný nakreslení. Čili ta domněnka je pořád otevřena. Jo, ale zase kvůli tomu, že už máme tady ty výsledky jako částečný, tak se nabízí otázka, jestli už se skutečně náhodou neblížíme k řešení. No já si myslím, že tady skutečně tohle může být případ problém, kde už chybí jenom nějaký poslední nápad, který když se podaří objevit, tak už tady ten desítky let otevřený problém bude vyřešený. Takže já bych si troufal tvrdit, že ta Harariho Hillova domněnka je k řešení mnohem blíž, než ta Erdősova Sekerešova domněnka. No ale přece jenom od té doby, co se podařilo dokázat tady ty výsledky, tak už taky uplynulo pár let a zatím s tím nikdo dál nehnul. Tak možná ten poslední nápad je přece jenom ještě trošku schovaný. No ale myslím si, že tady je naděje tuhle proměnku skutečně dotáhnout do konce. Jinak tohle to by bylo ode mě všechno. Já se tady s váma rozloučím obrázkem Pavla Erdőse. A tohle je obrázek, jak on drží nějakou knihu. A k tomu se zase váží nějaká historka. On, Pavel Erdős, totiž vždycky říkával, že Bůh má takovou knihu, tu knihu, ve které ke každému matematickému tvrzení je napsaný ten úplně nejkrásnější důkaz. No na základě tady ty historky skutečně některý lidi, například Günter Ziegler, napsali knihu, která se jmenuje Proofs from the Book. A je to knížka, která obsahuje vybraný tvrzení matematický a s těma jejich nejkrásnějšíma důkazama, který známe. Protože důkazy můžou být hezký, můžou být ošklivý, a je tam nějaká forma estetiky, no a tam to je taková kolekce těch nejpěknějších známých důkazů u vybraných tvrzení. No a pokud Erdősova, Sekerešova i Harari Hillova domněnka platí, tak musí pro ně existovat důkaz a speciálně teda pro ně by měl existovat i ten úplně nejhezčí důkaz. Tak možná v nějaký boží knize existují pěkný, krátký, elegantní důkazy a tady těch dlouho otevřených problémů. No, je možný, že se dají dokázat na pár řádků, jenom si toho, že ještě nikdo nevšiml. Tak jo, to by ode mě bylo všecko. Já vám děkuji za pozornost a pokud máte dotazy, tak se neváhejte ptát. Tak já mnohokrát děkuji. Koukám, že někteří vydrželi dále poslouchat, tak se zeptám, jestli je nějaký dotaz na YouTube. Zatím žádný nevidím, tak zkusím svůj dotaz, takový laický nebo spíš soukromý. Vy jste cenu Neuron dostal za odhalení některých úkolů nebo úloh. Které to byly konkrétně? Byla to ta poslední, o které jste mluvil? Byla to jedna z nich, kterou jsem tam zmiňoval, ale myslím si, že taková jedna z nich byla vtažená k té Erdősově Sekerešově domněnce. Že ta Erdősova Sekerešova domněnka, nebo i ta věta, ta napsala, zda existuje pětice bodů v konvexní poloze. Vždycky v každý dost velký množině. No a když tady my jsme řešili podobný problém, který zase pochází od Erdőse, kdy nechcete jenom najít jakoby pětici bodů, která je v konvexní poloze, ale chcete najít pětici bodů, která navíc nemá žádný bod uvnitř, no, z těch vybraných bodů. Čili například, pokud mám nějakou takovouhle množinu bodů, řekněme takovouhle, tak tahle ta pětice bodů je sice v konvexní poloze, ale má tady ten bod uvnitř. Čiže to my nechceme. My bychom chtěli pětici bodů, která je v konvexní poloze a žádný bod uvnitř nemá. Což je například tahle ta pětice. No, čili to je problém o hledání takzvaných pětiděr. No a tam se vědělo, že vždycky pětidíru dokážeme najít v každý dost velký množině, ale nebylo jasný, kolik jich vlastně dokážeme najít.
A ono se vědělo zase desítky let, že vždycky jich musí být aspoň lineárně mnoho a na nejvýš kvadraticky. A prakticky všichni věří tomu, že ve skutečnosti jich musí být aspoň kvadraticky mnoho. Čili aspoň n na druhou, pokud máme n bodovou množinu. A všichni tomu věří, každý si myslí, že je to jako očividný, že to platí, ale nikdo to nemí dokázat. No a my jsme s tím trošku hnuli, my jsme neukázali, že je vždycky kvadraticky mnoho, ale my jsme ukázali, že je superlineárně mnoho. No, což bylo jako docela velký skok oproti těm předešlým výsledkům, protože ty všechny byly jako lineární, ty dolní odhady, my jsme přišli s něčím jako rychlejším. Konkrétně to byla funkce, která vypadá tak exoticky, bylo to nkrát logaritmus z n na 4/5. No, což je rychlejší než lineární, ale pomalejší než kvadratický. No, čili to byl jeden z těch problémů, který jsme se věnovali a který se nám povedlo vyřešit, a když to řešení teda unikalo desítky let. No a to bylo na základě práce, kterou jsme dělali s kolegama z Prahy, například Pavel Vater, Honza Kinčil tam byl zapojený a společně jsme to dělali se skupinou z Grazu, z Rakouska. Kolik lidí na takovém problému pracovalo? Nebo velké tady nás tuším bylo sedm na tom článku. To je docela velká skupina, typicky bývají menší. Typicky ty, bych řekl, že ten průměr počtu spoluautorů je tak 3. To byla docela velká skupina, takový společný projekt Prahy a Grace. Jak dlouho se na takovém problému pracuje? Tehdy, když za náma přišli z Grace, tak už měli nějaký, tady ten problém byl vyřešený částečně pomocí počítače. Je to taková indukce, kde ten základ byl dělaný počítačově, což je trošku neobvyklý, a ten samotný důkaz má desítky stran, a i když vynechám tu počítačovou část. A když za náma přišli, tak už měli nějaký základ počítačově vyřešený, ale ještě nebylo vůbec jasný, jestli nám to dává to, co chceme. Pak jsme na tom týden pracovali a zdálo se, že to funguje, ale spousta kroků se pak ještě muselo jako opravit, zachránit, vylepšit a sepisovali jsme to, když jsem byl v Budapešti a tam jsme to sepisovali a opravovali, myslím, 3 měsíce čistého času. Takže jsme na tom dělali měsíce, no. Možná tak půl roku, bych řekl. Celkově. Děkuji za odpověď. Zeptám se vás ostatních, co jste ještě na příjmu. Stačí si spustit mikrofon a zeptat se. Tak třeba na čem pracujete v současné době? No, v současnosti trošku i zkoušíme tu Harari-Hillovu domněnku, se na to podívat, jestli náhodou se nás nenapadne ten poslední nápad, co bys tam chyběl. Ale spíš se teď věnuju Ramseyovským číslům, což je trošku podobný, jako je ta Edešova-Sekerešova domněnka, akorát tam není zatím žádná geometrie, je to čistě jenom na těch grafech, čili je to taková spíš grafová teorie. A tam je taky spousta zajímavých problémů, je tam třeba jeden problém od Edeše, na který je vypsaná právě ta odměna $1000. Ale asi není to tak úplně snadný jako sformulovat, aby to bylo srozumitelné. No. Ale dá se to nastínit na jednom příkladu, a takový motivační příklad k té Ramseyově teorii. A když máte party, na který je aspoň 6 lidí, tak si můžete být jistý, že tam je trojice lidí, kteří se navzájem znají, anebo trojice lidí, kteří se navzájem neznají. A teď otázka je, chcete najít třeba entici lidí, kteří se navzájem znají, a entici lidí, kteří se navzájem neznají, jak velkou party na to budete potřebovat. To je právě problém takzvaných Ramseyovských čísel a to já tak trochu studuju. Se jako věnuju variantám a snažím se v podstatě zjišťovat, když to řeknu tak laicky, jak velká ta party musí být. Se zeptám ještě mimo, kromě toho, že studujete čísla, tak i vyučujete, jestli jsem to tu. Jak talentované matematiky máme v České republice? Já si myslím, že v České republice jsme na tom hodně dobře a obzvlášť, co se týče kombinatoriky. Ona česká kombinatorika má ve světě dost silný jméno, dokonce se říká Pražská škola. A doufám si tvrdit, to je díky lidem z naší katedry, protože tam skutečně máme silní lidi. A myslím, že to je doopravdy tak, no, že jako jedni z těch nejsilnějších lidí v kombinatorice, když to mám podle státu, tak jsou Maďaři, protože ty tam mají odkaz po Lardéše, Izrael je hodně silný, Česká republika právě, a pak samozřejmě takový ty známý kandidáti, jako třeba Anglie nebo Amerika, ale to jsou mnohem větší státy. A když to mám na velikost, tak Maďarsko, Česká republika a Izrael, to jsou myslím úplně ty nejlepší. Tak
Tak vážení přátelé, pomalu se blížíme i k času. Ještě se kouknu na YouTube, jestli někdo nepřidal otázku. Nevidím. Tady z našich posluchačů zkusíte někdo nebo ne. Pakliže ne, tak já poděkuju panu Balkovi za krásnou přednášku. No, já děkuji za pozvání. Prosím. Já děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste pozvání přijal. Byla to od nás první zkouška, jak takové přednášky vyzkoušet v době, kdy se nemůžeme potkávat v příjemnějším prostředí kaváren, dát si kávu a bavit se. V takovémto prostředí se ani v západní Evropě, ani ve Spojených státech, kde se Science Cafe koná, a v České republice od roku 2008 zhruba v 23 místech po celé České republice. Pokud vás tento způsob přednášek zaujal, tak www.sciencecafe.cz, mnoho přednášek je zaznamenaných jak na videu, tak třeba jenom ve zvuku a jsou na stránkách Science Cafe k dispozici. Já vám všem moc děkuji za účast, za poslech a ještě bych vás rád pozval na příští přednášku. Příští přednáška bude, nepletuli se, 23. února s Ondřejem Pejchou na téma supernov a potom následující 30. března s Hanou Lísalovou na téma biosenzorů v boji s potravinovými patogeny a koronavirem. V této chvíli ještě jednáme, jestli ty přednášky nebudou obráceně. Takže máme potvrzené, že budou, ale v jakém pořadí na tom pracujeme. Takže doufujeme, že to do týdne korespondujeme a budeme se těšit na konci února a na konci března. A pravděpodobně v dubnu zase pana Kodyše s kolegou, kteří jsou z Nového Strašecí a doufujeme, že už třeba v únoru se potkáme živě, i když to zatím nepředpokládáme podle toho, jak se situace vyvíjí. Takže ještě jednou děkuji posluchačům, děkuji vám, pane Balko, a těším se někdy na slyšenou a nejlépe na setkání živé, ne takto streamové.